Ahoj, po dlouhé době se opět hlásím s dalším otvíráním sportovních karet. Dneska to bude baseball, na který se teďka poslední dobou asi hodně zaměřím, protože mě to hodně baví. Dneska to bude Topps 2023 Holiday Megabox, kde je 10 balíčků po 10 kartách. Budou nás tam čekat speciální vánoční karty. Budou tam i nějaký paralelní verze, myslím, že je tam nějaká jakoby šedá, stříbrná a tady ta červená exkluzivní. Ta teda není garantovaná, pak by tam mohla být nějaká memoška vánoční nebo podpis, ale spíš si myslím, že bývá ta memoška. No a pak tam můžou být různý SPčkový karty, kde vlastně hráč třeba místo helmy má santovskou čepici. Některé ty karty jdou těžko rozeznat, tak doufám, že aspoň na nějaký přijdu. Dlouho se nenatáčel, takže se omlouvám za zvuk, protože dnes jsem nemohl najít mikrofon narychlo. Chtěl jsem si to otevřít, tenhle box. Říkal jsem si, že by stalo za to natočit po delší době. Takže se omlouvám za zvuk. Budu muset někde ten mikrofon najít. Tak, jak jsem říkal, 10 balíčků po 10 kartách, jo, a bude tam speciální tady na stromeček vánoční jakoby ozdoba. Houston Astros a Jeremy Peña. Takže to se dá dát na stromeček. Tak, jdem na to, nebudu to zdržovat. Tak, říkám 10 balíčků po 10 kartách. Tak, samozřejmě já jdu po kartách Atlanty. A samozřejmě Bryce Harper a Shohei Ohtani. Tak. Phillies a Real Muto. Pete Alonso. Mets. Freddie Freeman, Dodgers. Budu koukat, jestli tohle zrovna není ono se to dá poznat nějak podle toho čísla dole. Ale popravdě mám tady teďka trošku takový horší světlo, takže to není vidět. Takže Freddie Freeman, Dodgers. Melendez, Kansas. Tady je ta první paralelka, stříbrná nebo šedá. A je to rokyčko pro Seattle, Miller. Tak, Willie Breeman. Alec Thomas. Hernandez, Dodgers. Giolito, to je Angels. A Bieber. Tak, to byl první balíček s paralelkou, rokyčkovou. Jsem teda zvědav, jestli nějaký ty SPčka poznám. Takže s tím světlem tady jsem to teda asi moc nevychytal. Tak, Jeremy Peña, Astros, Oakland a Kemp, Fernando Tatis, Padres, Goldschmidt, Cardinals, Red Sox, Rafael Devers. Říkám, je to super v tomhle, že jsou tady samý superména. Meneses, Washington, Grayson, to je rokyčko pro Atlantu, takže super, první karta do sbírky.
Rokýčko pro Houston je Brown. Senga je rokýčko pro Mets. A pro Mets druhý rokýčko je Francesco Alvarez. To si myslím, že je super. Tak, třetí balíček. Texas DeGrom. Gausman, to je Toronto. Tampa Love. Yankees rokýčko Randy Vasquez. Tak, další paralelka stříbrná nebo šedá. India pro Reds. Gabriel Moreno. To je rokýčko. Další rokýčko je Ellen. Steele. A Matt Olson. Super, další karta do sbírky. Mountcastle. To je Baltimore. No. Teda s těma spíčkama vůbec nevím, jestli to poznám. Tak, Juan Soto. Castellanos, to je Phillies. Verlander. Twins a Buxton. Adams. Swenson. Benintendi. Ramirez. Dodgers, Michael Butch, to je rokýčko, a další rokýčko pro Atlantu je Jared Schuster. Tak, Houston a Tucker. Miguel Cabrera, to je Detroit, to je legenda Detroitu. Conforto. Wander Franco, Tampa. Další paralelka je Bergman, Alex Bergman, Houston Astros. Tak, Toglia rokýčko. To je Colorado. Eduardo Julien je rokýčko. Lover Peguero. Další rokýčko pro Yankees je Peraza. A Hall je Baltimore. Já teda vůbec nevím, jak ty SPčka pak, no podle čísla, ale teď na to bohužel tady nevidím teda. Tak. Love. Texas. Kalenic. Seattle. Miller je Dodgers. Tak, rokýčko pro Atlantu. Shave Make. Nolan Arenado. Mike Trout. A to bych teda kecal, jestli ten Trout. Ne. Vypadá to, že je to normálně řadovka. Tak. Rafael Devers, ale ten už jednou byl.
jestli se nemýlím. Nebo se mýlím. V tom případě by to byla nějaká ta SP. SP varianta. Tady. Rafael Devers. Tak co? Vidíte tam něco jinak? Já teda ne. Ale číslo to má na konci jiný, no. Tady má top study a tady má top study. Tady je top study. Tady je tady. Ale jaký je tam jiný rozdíl? No, nevím. Když tak mi napište pod video, jestli se v tom někdo vyznáte. Protože já jsem se teda špatně připravil. Jo, to je ta Atlanta. Takže jdeme na další balíček. Nebudu to zdržovat. Jsme skoro na 4:15. Tak. Rizzo. Yankees. Ryan. Milwaukee. Barnes. Wander Franco. Ten už taky byl. Jo, a ten bude mít tady ten rukav. Jiný, takže tohle bude SPčko. Wander Franco. Tak tady to jde poznat. Tady bude mít ten vánoční jakoby rukáv. Takže tohle bude SPčko. A za ním hnedka je pro Colorado Bryant, paralelka, Angels Crown, tak, Ozzy Albies, Atlanta, paráda, další karta do sbírky, Josh Young, myslím, že je slušný rokýčko, Johnny Brito je rokýčko pro Yankees a Milwaukee je Drunk rokýčko. Tak, tady bude ta... Ne, nebude. Bobby Witt Junior. Blackman. Jo, je tady. Je tady. Kansas City Royals. Nick Prato. Rocky jersey. Rocky jersey. Nick Prato. Kansas City. Rocky. Memo Rocky karta. Tak, jdem dál. Mets a Betty. Rokyčko. Gunnar Henderson. Asi jedno z nejlepších men, který se na rokyčkách v tomhle ročníku dá vytáhnout. Takže super Shohei do sbírky. Paráda. Marlins a Story. Tak, poslední dva balíčky. Tak, Pederson.
Corey Seager, Vladimir Guerrero a to by mohlo být 510. 510. Jo, ne, 515. Tak nic, tak to je řadovka. Perez, rokyčko Miami. Kansas, Greenk je Paralka. Jonathan India, Reds. Bryant je Colorado. Logan O'Hope, rokyčko pro Angels. A Valdichak je rokyčko pro Oakland a Kolas je rokyčko pro Chicago. No, poslední balíček. Bailey, Garrett Cole, Yankees, Korea, Chisholm Junior, Clayton Kershaw, Dodgers, Bello, rokyčko, Corbin Carroll, to je asi to druhý jméno, nejlepší, který se tady dá vytáhnout, rokyčko. Ježiš, Richardson, to je jméno. No, Acuña. Už jsem myslel, že nebude. Acuña do sbírky a poslední karto je Meteo. Tak super. Je teda škoda, že nejdou poznat víc ty SPčka. Já na to ještě budu muset pak pořádně pod světlem kouknout. Když tak pak dám fotky ještě do skupiny na Facebooku, bavím se kartami. A jinak paráda, jsem si to docela užil po delší době. Takovýhle otvírání na kameru. Povedla se tahle rally karta. Jméno sice nic moc, ale karta je to parádní. Tak jo, mějte se fajn, budu si těšit u dalšího videa. Doufám, že to nebude trvat zase rok. A bavte se kartami. Mějte se fajn. Čau.